Ahoj lidi, máme tu další vlog, tentokrát s číslem 5 a jdeme na něj. O čem si budeme dneska povídat? Budeme si povídat, protože jsme jako jedni z posledních videí, které jsme přidávali, tak se týkaly demo derby, destruction derby, tak si budeme povídat přesně na toto téma. Tak. Ničení autíček. Přesně tak. Destruction, neboli zničení a derby, jakoby, že prostě více aut současně má souboj. Takže, co si k tomu povíme? Proč zrovna jsme si vybrali toto téma? Je to velice jednoduché, protože pravidelně Destruction derby navštěvujeme po celé republice a prostě nás ty auta baví po všech stránkách. Je úplně jedno, jestli je to rally, nebo autocross, nebo legendy, nebo veteráni, cokoliv, ale baví nás právě i demolice těch aut. Myslím si, že to baví docela hodně lidí. Je to čím dál tím víc populární sport. A teďka si představíme jednotlivé závody, na které jakoby jezdíme. Protože přesto, že v podstatě vypadá to jako, že jeden z hlavních účelů závodu je zničit auto, tak ne všechny závody vypadají stejně, ne všechny koncepce té destruction derby jsou stejný. Kamkoliv se přijede, jsou jiná pravidla, jinak to vypadá, jiné trasy. No, o tom si všem povíme. A tou první, kterou bychom začali, bude demo derby České Budějovice. Jak jinak domácí derby. Ta má pro nás obrovskou výhodu, že v podstatě máme jí za rohem takzvaně, takže je to domácí derby. Na Českobudějovickém výstavišti. Ano, chodíme pravidelně. A ta je ta úplně nejčistší demo derby, která asi může být velice jednoduchá. Do obdélníku, které vypadá něco jako parkoviště, se zavře určitý počet aut. No a naráží do sebe tak dlouho, dokud se nějaké hejbe. A to, který se poslední hejbe, tak logicky vítězí. Jo, a z každého toho kola je jakoby několik rozjížděk podle počtu přihlášených. Bejvá jich tak od 15 do 30 aut na každý to derby. Takže bývají tak 3 až 4 rozjížďky. Z každý ty rozjížďky vznikne jeden vítěz. Ty vítězové se potom utkají ve finále. Ale ti, co ještě opraví ty auta, veškerý jiný, co nevyhráli, tak se utkají v takzvané baráži o finále. A tam těch aut jede třeba 20 naráz. No, tolik jsme jich asi neviděli, ale 10-12 možná, jo. Jo. To už to asi 14. Určitě. Jo. A z toho opět vzejde jeden vítěz. A když potom všichni vítězové jedou právě tu finálovou jízdu. Samozřejmě trosky tak odváží bagr na vidlích, že jo. Takový občas smutný pohled na to, jakým způsobem autíčka dopadnou. Nad některými auty kroutíme hlavou, tohle fakt jede demo derby. Vypadá to, že auto tam přijelo normálně po vlastní ose a vypadá naprosto použitelné v provozu. No ale zřejmě nějaký důvod většinou mívají. Proč skončí přesně takto? Ne, vždy jsou to zrezlý vraky. Že se to rozpadá, tak. Jenom na to člověk koukne, tak to ne. Přesně tak. A fajn je na tom to, že člověk je blízko relativně. Je to adrenalin, přece jenom člověk nemá možnost až tak často vidět, jak do sebe auta bourají a jak lítá sklo a určité části auta všude kolem. A důležitý je právě to, že ty auta nejsou nijak přestavovan. Že tam je pravidlo to, že musí být v sériovém stavu a nesmí se jakoby zpevňovat žádnýma trubkama a podobně. To bejvávalo před 2-3 rokama, ale teďka už musí být tak, jak jsou vyrobený, aby právě demonstrovali, co to auto vydrží při jaké té rychlosti. Maximálně je možné odstranit třeba sedačky, je možné zbavit se okýnek, přendat ventilátor nahoru, a zem nahoru, aby se nezničilo. Zkrášlit auto v různýma malůvkama. Osprejovat, dát si na střechu vánoční stromeček například. No a jinak vlastně v těch Budějkách se to koná tak
třikrát až čtyřikrát do roka. Já jsem vlastně akorát dvakrát nebyl, jinak myslím, že už je tak 19. ročník, bude něco takového. Takže už se těšíme, až opět sezóna začne. Je to, je to akce, na kterou hodně vyrážejí celé rodiny, nebo tatínci minimálně s dětma. Dětem se hodně líbí. Nejvíc se děti těší na to, jak můžou začít legálně rozkrádat auta po té, co celá demo derby skončí. Klíče a zrcátka a dělat radost maminkám, až přijdou domů celý špinavý a dotáhnou ten kus toho blatníku, který tam urval. Jo, a až si můžou vzít ty palice, kladiva a všechno to rozplákat na konci. Tak to se fakt těší ty děti nejvíc. Tak vehementně, že klíče kradou ještě dřív, než by měli. Po každý je tam minimálně jedno hlášení. Prosím, vraťte klíče od toho a toho vozu, ještě je budeme potřebovat, pak si je zase můžete vzít. Přesně tak. A jinak, co se týče vstupného, tak je to vlastně 100 korun. Mám pocit, že děti do určitého věku zdarma. Takže velice slušná. Je to slušná cena za takovýto typ akce. Určitě. Bych měla mluvit ještě o velmi podobném modelu akce, tak se konala ve Strakonicích první ročník. Na první pohled byla akce úplně stejným způsobem koncipovaná, taky na obdélníkový vizuálně parkoviště uzavřeli určitý počet aut, který do sebe bourali, stejný systém. Tam ale byl velký rozdíl v tom, že tam ty úpravy auta měly. Tam byly velké úpravy. Obrovské úpravy. Navaření všemožní trubky nebezpečné. Klidně topení. Ano, žebříky železný a podobně. Tak některá auta byla tak vylepšená, že sotva vyjela, tak se sekla na prvním obrubníku a už díky tomu obrovskému tuningu, který mu dali, tak už nebyla schopná jet dál, přestože vypadaly úžasně teda na pohled a na fotky. Myslím si, že naprosto super. Váho byly mnohem těžší, že jo, než ze série. A hlavně, když se narazí trubka proti trubce, tak ten náraz je trošku silnější, než když se narazí plech na plech. Což si myslím, že byl jeden z hlavních důvodů, proč pořadatelé docela často přerušovali jízdy. V podstatě tam k těm kontaktům mezi autama docházelo téměř minimálně, jenom k takovým opatrným a myslím si, že to bylo právě z tohohle důvodu, že nějaký větší náraz s takhle upraveným autem by mohl docela ublížit. Samozřejmě, že jsou taková pravidla, jako že se nesmí bourat docíleně do dveří řidiče, aby nedošlo právě k něčemu podobnému, to je i v Budějovicích. Samozřejmě. Jinak následuje diskvalifikace. Minimálně upozornění, záleží, jak se to stane. No samozřejmě, když v tom autě sedíte. A je kolem vás dalších 8 aut a jeden jede tam, druhý tam, třetí do vás, narazí, otočí vás, nemáte šanci jako vědět. Někdy člověk narazí a možná ani neví, do koho narazil. Přesně tak. To je tak rychle všechno a to jenom se držíte volantu, řadíte 1, 2 a zpátečka. Tak. A modlíte se, abyste neschytali ránu do.
Ikonický demodér by jsme byli pouze jednou zatím. Uvidíme, možná se ještě časem znova podíváme. Podíváme se, jakým směrem se posunula, jestli nějakým způsobem pozměnili třeba pravidla, jestli je větší účast. Takže už jenom proto si myslím, že se ještě někdy podíváme. No a pak už jsou demoderby trošku jiného typu, a o těch poví zase Tom. Jiného typu? A o těch si povíme v druhém díle. Tak jo, tak až příště. Mějte se hezky. Pa, pa, pa. A nebourejte, jo? Na to je jenom takováhle akce. To se, jak se říká, doma to neskoušet. Kolečkama dolů a stříčkou nahoru. Přesně tak.